Čau z Kanatory. Já bych vám ráda představila naše tipy na dárky pro vaše kolegy. První věc, kterou nikdy nešlápnete vedle, je tato káva obohacená o konopné semínko. Je to od značky Konopný táta a věřím, že vašim kolegům udělá radost, protože kávy na pracovišti nikdy není dost. A pokud jsou tady i právě takoví kolegové, kteří kávě zrovna neholdují, máme tady pro vás bylinné směsi s konopím, obohacené ještě o bylinky, od značky Lichwitz. A pokud chcete vaše kolegy opravdu potěšit, pak jsou tady tyhle gummies od značky Enecta. A zrovna tyhle jsou tady ve dvojím provedení calming na uklidnění a druhý sleep na lepší spánek. Tímhle bych shrnula všechny tipy na vánoční dárky pro kolegy a všechny odkazy najdete dole v popisku pod videem. A příště se na vás budu zase těšit. Ahoj!